Zdravím vás, dámy a pánové. Já jsem Holy a vítám vás u nového videa. Pojď vylez ještě. Nice. Dík. Jo, takhle. Če. Jako usera. Takže potom se tak ale jako už dost. Au. Hezky, hezky. Můžu dostat. Nemá bych klidně řekl, že je to přezdívka pro Fortnite. Já tě vidím. Nice. Už tě nevidím. Zmizl. Yikes. Víha. No, já jsem se zachránil, jsem spasitel a teďka skočím dolů a umřu, protože upadnu. Trefí. Ježíš, já mám takovou smůlu, ale jako. No, to bude muset sakra rychle utéct. Tebe bolí, no... To je vtip toto. No tak to jsem neviděl. Smrta je ti něco? No tohle je opravdu vtip, co se mi to zase stalo? What? Že můj klobouk drží jak přibitej. Já jsem totiž neřekl, že jsem přišel před streamem přišel... Chtěl jsem říct, že jako kreativně, jako z hlediska... Ježiš a selek. Tohle...